Často dostávám otázku, co je vlastně franšíza a proč si koupit franšízu Smart Networku. Franšíza je něco ověřeného, už funkčního, je to prošlapaná cesta. Vy nemusíte začínat s webem, se sociálníma sítěma a budovat si jméno úplně od píky. To už jsme všechno za vás udělali. Co je ale franšíza Smart Networku? Smart Network pořádá networkingové setkání pro podnikatele a networking je jeden z marketingových nástrojů, jak se zviditelnit, jak podpořit svoje podnikání. A pokud chcete mít Smart Network ve vašem městě, tak vám to přinese tři efekty. Jedna věc je, že si podporujete marketing právě té své vlastní firmy a vy rozhodujete, kdo v tom daném městě bude v té komunitě podnikatelů. Za druhé, získáváte kontakty na klienty, dodavatele a cokoliv, co potřebuje váš biznis nebo vaši lidé. A za třetí, prodáváte ověřený koncept, to znamená členství ve Smart Networku v tom vašem městě. A z toho se vám samozřejmě buduje taky zisk. No, ale co musíte splňovat, abych si vás vybrala? Mít komunikační, obchodní a organizační schopnosti, mít rád lidi a hlavně mít podnikání, které je právě pro malé a střední podnikatele určeno a aby vám to podpořilo. Protože franšíza, jak řekl jeden marketér, je marketing v regionu, který se vám vrátí. Takže pokud vás zajímá víc a chcete mít Smart Network i ve vašem městě, ozvěte se mi.